budeš velký a silný chlap. A budeš se jmenovat Eddie. To je vedle Ameriky. To je. No, Eddie, tohle jsou srvalky, kytičky. A ty na ní nevidíš, že jo? A vidíš je? Že jsou hezký. A tady máš další. A tohle je kámen. Tak, Eddie, jdem se trošku pohoupat. To je sranda, co? Tak, Eddie, jdeme domů. Už je čas spát. Oba dva musíme spát. Život je tak krásný, když máš tolik svůj chleba. A jméno Eddie, to jsem si vždycky přál mít pojmenovaný chleba. Úžasná bohyně s okem poznání. Já, Dukpa Kunglen, jsem při svých tolkách krajem pomiloval řadu mladých dívek. Tyto mnišky však lžou a podvádějí, jeli to můj sen, ochraňuj jej. Patří však jinému, můžeš jej pohltit. No, a to je všechno, Eddie, jdeme spát. Dobrou noc, Eddie. Dobré ráno. Eddie? Eddie, kde jsi? Kde je? Eddie? Jsi tam? Eddie? Eddie?